občané se postavili zásadním způsobem proti takovým otázkám, jako je radarová základna. Tady je petice, která má jedna petiční akce, má 200 tisíc podpisů, druhá 150 tisíc podpisů, 70% občanů je proti, jsou pro referendum, ale strany vládní koalice prostě referendum nechtějí připustit. Promiňte, podle vás by tedy mělo toto vládní